Prosím tě, Dagmaru, pojď sem. Nejste potřeba něco probrat. Teď mě pozorně poslouchej. Tady na ten papír každý z nás napíše tři věci, které by tak nějak obsáhly to, jak vidíme naši společnou budoucnost. Tak jo. Tak já už to mám. No to bys snad o tom měla trošičku přemýšlet, ne? No to mám jasný. Na prvním místě zdraví, pak láska, pak si harmonickou rodinu. No co, Dášenko, se na mě nezlob, to jsou plný klišé, co mi tady říkáš. No co tam máš ty teda? No tak třeba já tady mám zprestižnění rodiny. A co ti myslíš? No nic, aby ta rodina měla nějakou prestiž, ne? Konkrétně jako? No konkrétně, že budeme chodit na squash. No mě nebaví squash. Nemůžeš se kvůli mě překonat, viď? Když víš, že mě squash baví.